Tak, dobrý den všem. Zde vylezu na stupínek, protože to ve škole nemáme. A to je krása. Tak, já jsem jmenuji Jan Kubíček, pracuji na gymnáziu Jana Palacha v Praze a jinak dneska jsem tady, ale co by člověk působící jako lektor mediálního vzdělávání pro jeden svět na školách. To moje vystoupení bude mít takový tři části. Mě když Tereza do toho takzvaně navážela, tak říkala, hele, pojď, uděláš pro ně hodinu. Říkám, dobře, udělám pro ně hodinu. Říká, hele, ale měl bys ještě udělat něco předtím, jako jo, aby to mělo nějaký rámec. Říkám, dobře, udělám něco předtím. A říkám, kolik tam budu mít účastníků? A povídá, no tak asi 70, jo. Takže takový to postupný dávkování, ale myslím, že 70 vás tady dneska není. Takže doufám, že nám to půjde. Tak, k první věci musím sednout, abych to mohl ovládat. A ještě ke všemu to je jablečný produkt, tak vůbec nevím, co se stane. Tak, dobrý. Web jednoho světa na školách, to je za mnou tady to. Předpokládám, spoustu z vás to asi zná. Kdo by to náhodou neznal, tak proč tam jako líst na ten web? Tak možná začnu od věci, která je pro učitele asi nejužitečnější, a to je, když tady vlezu na ty lekce, tak tady jsou jako připravené hodiny, které vy můžete rovnou využít zpravidla, nebo vždycky k těm hodinám je nějaký dokument, nějaký film. Důležité u toho je, že je tam například nejen tedy ten film, ale i jakým způsobem s tím filmem pracovat. To znamená, je tam nějaký metodický list, nějaký pracovní list, který potom můžete využít. Jsou tam i nějaké, tady vidíte, otázky a odpovědi, to znamená, abyste vypadali, že tomu tématu rozumíte, že studenty to budete dělat. A pak jsou tam nějaké tipy a triky. Těch materiálů je tam docela dost, takže to je určitě důvod, proč bych já tam jako učitel lezl. A druhý důvod možná, protože jste aspoň většina z vás jste vyučující, tak bych tam lezl proto, že bych se podíval, co se tak nového chystá. To znamená, od základů začínáme učit s filmem až po specializované nebo specializovanější kurzy, jako je třeba, už jsme dvakrát realizovali půlroční kurz mediálního vzdělávání, takže kdyby vás to zajímalo, od září zase bude vypsán nový. Takže je dobré to tady sledovat. Třetí věcí, kterou bych rád představil, jsou projekty. Těch je tady celá řada. Nevím, nemáme asi moc čase v tom jako hrabat. Co vy určitě můžete, nebo to tím tématem, kterým je i dneska mediální vzdělávání, tak tady přibývají neustále nové věci teďka, konkrétně takzvaná dezinformační dezinfekce ohledně toho, té situace, kterou jsme tady všichni zažívali. Takže tam jsou nějaké typy do výuky. Například je tady rozpracovaný jeden díl Simpsonů, jmenuje se to Simpsonovi to věděli, a jakým způsobem už oni, tam se pracuje s tím, že oni tu krizi dávno jako předpověděli a ten díl tam skutečně je. Jo, takže to třeba je takovou přijatelnou formou mediální vzdělávání, řekněme, pro studenty. Jinak to je různě i odstupňováno, to znamená, to potom najdete v té příručce. Každý z konference si chce něco odnášet takzvaně. Jo? Tak vy si něco odnesete i fyzicky a je to potom tamhle srovnaný na stolku, kde už to nemáte v kabelce někde nebo v tašce. Tak o čem mluvím teďka je, tak ovládání jednou rukou. Tak, o čem mluvím teďka je tohle. A tady máte tu mediální gramotnost rozpracovanou do takových třech stupňů. To znamená, jednak jsou tam nějaké základy. Kdybych chtěl začít učit mediálku, tak čím teda začít vlastně? Jo? A máte tam po jednoduchých krocích, konkrétně začíná Coveyho mediálním ringem, který možná znáte. A postupuje to přes složitější věci, sociální média, až po ty nejsložitější, kterých se tady dotknu dneska já. A to je práce s dezinformacemi. Jo? Takže kdybyste chtěli někdo začít právě učit tu mediálku, můžete využít. Jo? Tak, to je jedna část. A pak jsou tam, myslím, že když to vemu zleva, tak jsou tam nějaký plakáty. Kdo znáte plakáty na mediální vzdělávání, tak můžete určitě využít. Dá se to různě vylepit na chodbách, dá se s tím pracovat i v hodinách. Takže to si pak tam prohrabete. Jo? Tak, webová stránka. Jinak teďka je to, nebo bylo to pro všechny bez přihlášení, můžete i třeba, když
student chyběl ve škole, tak mu ten film nazdílet, na 14 dnů mu poslat odkaz a on i v nemoci doma se na ten film může podívat a vypracovat tomu nějaké aktivity nebo nějaké úkoly, které mu zadáte. Máte teďka někde nějaký dotaz, takhle jako za první třetinou? Tak to bude rychle dneska, dobrý. Tak, dobře, tak třeba tam něco vyleze pak. Tak, teď jak tu věc tady schodím, to je nějak takhle, ne? No a já dneska se s váma teda pustím do tématu, to je to řekni něco takzvaně. To je tady to nějak přehrát od začátku, ne? Možná na to i někde uvidím. Tak já jsem si dneska vzal takové téma. Jo, ještě mi to nekliká, už mi to kliká. Tak už to, jo, už to kliká. Musím silnic máčknout asi. Tak já jsem tomu dal takový podtitul dneska. Mediální vzdělávání a budování demokracie. Jak to spolu souvisí? Ta prezentace bude krátká, spíš se to váže k tomu, co tady vlastně už trošku padlo. Je vlastně otázkou, proč my vlastně nějaké mediální vzdělávání tady propagujeme, proč možná by mohlo být důležité. Tak první věc, jsem to shromáždil do pár bodů, tak podle mě je to klíčová kompetence pro 21. století, protože ať chceme nebo nechceme, tak všechno už se bude odvíjet na počítače, přes počítače, to je asi jasný. Otázka je, jakým způsobem se v tom všem vyznat. Můj předřečník tady vám ukázal zákoutí, která na všechny z nás číhají, a to nejen ve volbách, ale i při zjišťování informací týkající se suchého kašle například. Takže je potřeba umět nějakým způsobem tu zprávu dešifrovat. A to mediální vzdělávání nabízí nástroj, jakým způsobem na to. A druhá věc, ta média nějakým způsobem ovlivňují názory lidí na svět. Je to celkem jasný, dělo se to vždycky, akorát, že teďka, předpokládám, že všichni z vás máte ten chytrý mobilní telefon, kde prostě veškerý svět je tam v tom uvězněný a jenom na vás, na co si v podstatě kliknete. Jo, takže to médium můžeme vnímat nejen jako ten telefon, ale i samozřejmě ten prostředek, třeba sociální síť, která k vám nějakým způsobem mluví. Takže my dneska jinak se skoro informace nedozvídáme. Málo kdo jde prostě na nějaký meeting a fyzicky tam s někým mluví. Jo? To už jsou v podstatě jako minimum lidí. Takže z tohoto důvodu je to taky bod číslo 2. A bod číslo 3 z různých měření vyplynulo, že lidi napříč věkem, napříč vzděláním mají potíže vlastně kriticky posuzovat zprávu. No a když si tohle to všechno sečteme, no tak jako zjistíme, že tady je nepřeberné množství informací, ve kterým se nikdo nevyzná. Takže z toho titulu si myslím, že tam to mediální vzdělávání asi smysl má. Tak, co si myslí ředitelé škol? Tak, ptali jsme se jich na otázku, zdali teda si myslí, že to mediální vzdělávání je důležité. Tak z toho grafu vidíte, že zhruba 50%, když to sečtu, tam to nevidím, tak jo, víc vlastně 70% si víceméně myslí, že mediální vzdělávání je důležité. To je dobrá zpráva v podstatě. Jo. Takže víme, že to je důležité, bezvadný. Aspoň ředitelé, potažmo zodpovědné osoby si to myslí. A jak to potom vypadá v reálu? Kolik hodin se vlastně mediálnímu vzdělávání na školách věnuje? Tak teď chci vaše tipy. Něco zařvěte, nějaký číslo. Jo? A ptám se teda na to, ještě aby bylo úplně jasno, za, dejme tomu, představte si čtyřleté studium, tak za čtyřleté studium, kolik myslíte si, že student jako projde hodinami mediálního vzdělávání? Slyším 10, 8, 4, 40, super. Tak, máme nějaké tipy, tak uvidíme, jak se nám to potkalo. No, tak není to úplně tak jako výstavní, jak jsme si možná mysleli. To znamená, tady, když se podíváte 1 až 4, lomeno teda do těch 10,
to vypadá zhruba tento objem, ale je potřeba si představit, kolik je vlastně hodin za čtyřleté studium. Hodin za čtyřleté studium je zhruba 1100. Jo? A my 1100 hodin, který ten žák jakoby skonzumuje za ty 4 roky, tak my zhruba, a když to nějak tak asi z průměru to největší číslo, který by tam z toho vyšlo, tak z těch 1100 hodin my za ty 4 roky věnujeme mediálnímu vzdělávání zhruba 6 hodin. Slovo Jary Cimrmana, to není mnoho. Jo? To znamená, to je jedna věc. Jo? To znamená, ředitelé si myslí, že to je důležitý, ale my vlastně v praxi zjišťujeme, že ta důležitost se jaksi nepřeklopila do toho, aby se to naplnilo. Jo? No, tak dobrý, tak jdeme dál. Jo? Vidíte, že jsou tam nějaké rozdíly mezi gymnaziálním vzděláváním a mezi středními odbornými školami, což je asi jasný. Dobře, tak druhá otázka vlastně, jaký je stav. Tak tady vidíte rozdíly v míře mediální gramotnosti. Já to na to nevidím, už na to vidím. V podstatě, kdybych to měl nějak shrnout, tak z toho grafu vyplývá, že mediální gramotnost, označená jako velmi vysoká, potažmo vysoká, se ocitla, kdybychom to zprůměrovali, zhruba u 20% studentů. To je ta vysoká a velmi vysoká. No a zbytek samozřejmě, ta schopnost kriticky posoudit zprávu, odlišit, co je reklama a co je zpráva, řekněme, tak to už tam potom dál klesá. Jo? Takže tady máme potom poměrně velkou skupinu lidí, u kterých se projevuje, že mediální gramotnost, mediální vzdělanost je u nich nízká. Z toho grafu taky můžete vidět, že tam je samozřejmě zase velký rozdíl mezi gymnázií a středními odbornými učilišti. Zkuste to uchovat v hlavě a pak zjistíte, možná už tušíte, proč o tom vlastně mluvím. Tak, jak my na to jdeme? Minimálně my jako Jeden svět na školách. Tak první věc, co vlastně nabízíme, co ten student by měl, jako s čím by měl začít, tak to je posuzování té zprávy podle 5 klíčových otázek. Někdo jste se s tím dali už asi, asi jste s tím už začali. Takže v podstatě je to takové jednoduché rozklíčování každé konkrétní zprávy. Spoustu lidí říká, to je blbý, 5 otázek, než si u každé zprávy projdu, to nikdo dělat nebude. Ale ono někdy stačí třeba tu jednu. Jo? Kdo je vlastně tím autorem té zprávy? Pak zjistíte, je to člověk, který vůbec je zcela irrelevantní pro to téma a tak dále. Jo? Takže ono není úplně potřeba jako procházet všechny ty klíčové otázky, to ani nikdo opravdu dělat nebude, myslím v běžném životě, ale důležité je studentům představit tu techniku, že je skutečně nějaká technika, podle které se ty vlastně zprávy dají nějakým způsobem rozklíčovat. U některých zpráv nám zase bude stačit slovo jak. Jakým způsobem nám tu zprávu vlastně prezentuje? Chce nás spíš přesvědčit nějakým způsobem argumentačně, nebo se nás snaží zastrašit, tudíž cílí na naše emoce. Jo? A to už v podstatě stačí, aby jsme tu zprávu nějakým způsobem kategorizovali. Takže to je takový úvod, s čím vlastně my většinou začínáme a s čím byste, pokud se do toho chcete pustit, měli začít také. A druhou částí je vlastně svět sociálních médií. Studenti často říkají, že sociálním médiím rozumí, ale pak, když s nimi děláte nějakou aktivitu, třeba já konkrétně jsem s nimi dělal aktivitu na Instagram, tak najednou zjistí, že mají nejblbě nastavený účet, že mají spoustu falešných přátel v uvozovkách sledujících a že si dost často neumí vlastně ten účet ani správně nastavit. Takže to je agenda, která by do těch škol podle mě taky měla patřit, práce se sociálními sítěmi. To je samozřejmě trošku větší nárok na toho učitele, protože on ty sociální sítě nejen jako musí umět vyjmenovat, ale minimálně nějakou tu sociální síť třeba i používat, aby trošku i pochopil třeba jejich jazyk. Josef Šlerka tam právě ukazoval na ta data z hlediska třeba Facebooku, tak dost často dneska studenti říkají, Facebook je prostarý. Jo, to jsme my tady všichni, předpokládám už. Jo. 25 plus, to je pro ně.
Jo? Už jako pro ty starý. No nic. Tak. No a potom je tam samozřejmě velké téma jako zpravodajství jako takové, jakým způsobem se k ním ta, k těm konzumentům ta zpráva dostává. Bohužel, proč jsem tady zmiňovala taky ty sociální sítě, máme i změřeno, že mnoho studentů konzumuje ty zprávy přes sociální sítě. Jo? To znamená, oni třeba i sledují na Instagramu web ČT24, ale už je to přes tu sociální síť. Jo? Takže primárně oni říkají všechno čtu přes sociální sítě, ale není to třeba tak hrozný. Jo? Takže v rámci toho tématu by se bylo i záhodno odlišit, jaké jsou vlastně, jaké jsou odlišnosti mezi veřejnoprávní televizí a soukromou stanicí třeba. Takže to je takový druhý balík. No a třetí balík vychází tady z toho posledního grafu. Uh-huh. A ten v podstatě identifikuje, co jsou hrozby pro současnou demokracii. Tak tady z těch čísel to v podstatě vidíte. Mnoho, a na tohle odpovídali studenti, a mnoho těch respondentů vlastně označilo zneužívání shromážděných osobních dat. To jsem rád, že to označujou, ale spoustu z nich je neumí si zakonzervovat, neumí je ošetřit. Jo? Druhá věc považujou vlastně naopak diskuzi ohledně cenzury na sociálních sítích vlastně jako hrozbou pro demokracii jako takovou. Takže to je potom taky velké téma, kterému se asi budete nejspíš věnovat. No a samozřejmě vidíte, že zhruba 55% říká, že nepravdivé zprávy na internetu. Tak a teďka ta čísla bychom si museli všechna dát nějakým způsobem dohromady. Jo? Máme tady velkou skupinu studentů, které mají nízkou mediální gramotnost, řekněme. Zároveň si ale myslí, že spoustu zpráv na internetu jsou falešné a že je ohrožují. A ohrožují ten systém, ve kterém se pohybují. A ve škole se to neučí. Tak to jsou takové jako tři faktory, které si myslím, že do toho celého hrajou, ale proti těm studentům, kteří chtějí možná ten svět trošku líp pochopit, ale ne vždycky na to mají ty správné nástroje. I z jiných zpráv vyplývá, že vlastně Česká republika je pod takovým jako až permanentním útokem cizích mocností, které se snaží nějakým způsobem uchvátit ten mediální prostor. Takže to je další jako faktor, který hraje, protože ta mediální gramotnost by se měla zvednout. Poslední slide. Co by teda mělo být cílem toho mediálního vzdělávání? A pak čekám nějaké vaše otázky. To znamená, primárně potřeba si uvědomit, že ten student nebude mít za zády toho učitele dlouho. A je potřeba mu dát do ruky nástroj, kterým on dokáže samostatně na tom internetu pracovat a třeba i poradit své babičce. Jo? Druhá věc, ví, kam si pro ty, řekněme, i kvalitní informace zajít a dokáže nějakým způsobem odhalit manipulaci. Finálním cílem je, že by teda měl být kriticky smýšlející. Ono tady není tak jednoduchý najít samozřejmě tu hranici, aby to pak se nepřeklopilo do té druhé stránky, že nebudou už věřit vůbec ničemu, ale prostě hold to už asi nedokážeme nějakým způsobem ovlivnit. Tak. A teď teda, jestli máte k tomu nějaké otázky, jinak budu mít otázky já na vás. Super, tak vidím první Vlašťovka. Já bych měla spíš komentář, protože u těch úvodních statistik tak se zdá, že vlastně učíme mediální výchovu nebo gramotnost málo, že na těch školách je tomu věnovalo málo času. Ale tak, jak jste měla na posledním slajdu, jestli jakože součástí kritické myšlení, tak kritické myšlení je něco, co přece se rozvíjí napříč všemi předměty a není potřeba to vydělovat do nějaké mediální gramotnosti nebo mediálního vzdělávání. A podle mě ta mediální výchova trochu jako uměle zařazována a vydělována. A naším cílem, ať už je to občanka, nebo jsou to všechny ostatní předměty, přeci má být to, že
ten žák je samostatný, umí si najít kvalitní informace úplně ke všemu, řekněme, že jako jakýkoliv předmět, a odhalí manipulaci, ať už je vědecká, nebo je mediální, nebo jakákoliv jiná. Protože potom si myslím, že nám z toho vyjde ten mediálně gramotný žák, pokud ho k tomuhle vedeme vlastně ve všech předmětech, ať už jsou to jazyky a třeba si možná půjčujeme témata z mediálního prostoru, ale vlastně je to něco, co on potkává průběžně, ne a ne v rámci jednoho předmětu v jednom roce, anebo nějakého workshopu tříhodinového, šestihodinového, protože to na něj může udělat dojem. My taky jako zařizujeme mediální workshop, ale je to jako jednorázová akce spíše k tomu, aby to v tom v těch dětech zanechalo nějaký jako intenzivnější dojem. Ale podle mě ta kvalita přichází ve chvíli, kde je to systematicky procvičováno, řešeno a dlouhodobě s tím nějakým způsobem pracováno. Jestli umím odhalit, jaké jsou záměry autora, jakýkoliv, a to se dá udělat v češtině, v jazycích, v čemkoliv, co vlastně, o čem se mě snaží přesvědčit, jak se mě snaží přesvědčit, jestli používá kvalitní argumenty. A pak mi připadá, že nemusíme tomu dávat tolik času prostě tím, že máme začleněno kritické myšlení ve všech ostatních předmětech a tématech. Super, tak já se na to pokusím reagovat. Mám zhruba v hlavě asi 4, možná spíš otázky zase, jo? Ale dobře. To znamená první věc. My jsme monitorovali se samozřejmě stav mediální gramotnosti, ale ten stav mediální gramotnosti monitoruje i kritické smýšlení. Jo? Jakým způsobem kriticky posoudit tu zprávu. A za současného stavu se změřilo, že ta gramotnost je nízká. To znamená, je dost možný, a to ještě zkusím na to vlastně navázat tou druhou, jako mojí replikou je v tom, že ta mediální gramotnost přece není, nebo nemusí být nutně, a to jsem snad ani neříkal, nemusí být nutně vydělena jako z toho celého systému. Ona je i zařazována, nejčastěji učí občankáři, to jsme my, a pak ji učí češtináři, jo, v té češtině. Takže ona tam je nějakým způsobem zařazována, ale zatím zjevně i podle té časové dotace to nemá tak velký dopad. Jo? Takže já bych určitě jako mediální gramotnost nestavil jako na nějaký piedestal, že teda to je to nejdůležitější. Jo? A vy jste taky říkala, to mě zaujalo, že i jiné předměty rozvíjí kritické myšlení. Já bych tu větu jenom malinko korigoval. Jiné předměty by měly také rozvíjet kritické myšlení. A já nevím, do jaké míry se to samozřejmě děje. Jo? Takže dovedu si představit úplně super, že prostě v zeměpise se rozvíjí kritické myšlení, budeme analyzovat nějaký konflikt třeba a tam nějakým způsobem prostě to nebude jenom o tom, že učitel něco řekne a žáci si to zapíšou. Jo? Ale je otázka samozřejmě, jak se to na těch školách děje. Takže to jenom asi tak. A nevím, jestli jsem něco nezapomněl. Jednu věc jsem podle mě zapomněl a možná se na to vzpomenu. Dobrý den, já bych jenom byla ráda, kdybychom se představovali, protože beru občankáře jako takovou jako prima grupu a pak je škoda, že se neví, kdo je kdo a nechtěla jsem působit egoisticky, že s tím představením začnu. Takže já se jmenuji Petra Mazancová, učím občanku a chtěla jsem reagovat na kolegyni, protože zároveň shodou okolností s Michalem vedeme docela velkou internetovou komunitu učitelů, která se jmenuje Učitelé Plus a je tam asi 11 000 učitelů na Facebooku, což je tím, že je ta komunita poměrně profesně čistá, jako poměrně velké množství. A já chci říct, že to, o čem kolegyně mluvila, velmi úzce souvisí s tím, že mediální gramotnost učitelů je bohužel nízká. My jsme tady taková jako dost bublina, nenahrávejme si a já tím nechci říct, že ti ostatní jsou špatní, ale nesetkali se s tím třeba, nebo je to nenapadlo. A když se podívám na naše gymnázium, tak třeba já sedím v kabinetě s 5 kolegyněmi, to znamená je nás dohromady 6 a žádná z nich nemá žádný účet na sociální síti, některé jsou mladší i než já a vždycky, když vlastně mě vidí třeba na Facebooku, tak se vlastně tváří, jako, že dělám něco, co je jako zakázané. Jo? Že to je jako pro učitele jako dost nevhodné. Takže já gratuluji fakt moc kolegyni k tomu, jak mají jako skvělou školu, ale třeba u nás na Gimplu to fakt tak nefunguje a i s tím kritickým myšlením si myslím, že jsme jako fakt dost na štíru, protože v mnoha ohledech se ještě jako diskutovat s učitelem moc jako nesluší a je to považováno za vlastně nežádoucí, spíš než by to bylo podporováno. No. Takže já vidím veliký cíl a nutnost prostě edukovat ty učitele. A plus ještě veliký problém mediální výchovy je, že je to průřezové téma.
A průřezové téma znamená, že si všichni myslí, že ho dělají ty ostatní. Ale ve skutečnosti ho nedělá nikdo. Jo, takže já si třeba vlastně myslím, že tím, že my máme u nás na Gimplu mediální seminář a je vidět, že ty dětka to chtějí, že to vlastně jakoby fakt vede k tomu, že je dobrý to vyčlenit jako samostatně, pokud ta možnost je. Protože spoléhat se na to, že se to probírá v těch předmětech, je fakt, jako je to taková hezká, uspávající dojem, jako, že to ty ředitelé podporují, ale prostě fakt ta realita je trošku jinde. Super, děkuju. Já udělám rychlej koment zase k tomu. Tak ten slide tady, nebo ten graf jsem vám nepředstavil, ale v podstatě 70% dotazovaných učitelů nikdy neprošlo kurzem mediálního vzdělávání. To je první věc, jo? Co jste v podstatě na to poukazovala. Druhou věcí je vlastně to, že i v tom šetření jako vylezlo, že většina učitelů si to dělá, jak chce. Jo? Což není nutně špatně, ale není zjevně, jenom pro 20% učitelů, myslím, že je stanoven jako nějaký plán, řekněme, jako školní vzdělávací program, ve kterém to mají nějakým způsobem pevně inkorporováno. Jo? Takže to je jako druhý faktor, který nám v tom jako nehraje úplně. A ještě, víte, před mediální gramotností samozřejmě tady už se rozvíjela a pořád doufám rozvíjí jakoby čtenářská gramotnost, která s tou mediální gramotností souvisí. No ale nevím, jak to jako moc pokročilo. Jo? To znamená, bylo to zejména domena češtiny. A když se teďka diskutovalo o maturitě z matematiky, tak jsem furt poslouchal, že jsem si říkal, že to tady nebudu říkat, jo? ale jsem furt poslouchal, jak matika je, jak to bylo, gymnastika mozku nebo co. Jo? Super, já bych rád takovou matematiku měl třeba, ale já jsem si tam moc nezacvičil teda. Jo? Mě spíš jako chromla ruka z opisování tabule, ale to je už dávno, to vůbec teďka určitě také není. Jo? Takže já s vámi souhlasím, že by to takhle jako být mělo, ale myslím si, že to tak jako není. A teď ta cesta, jakou zvolit jako cestu, jestli to dát jako samostatný předmět, nebo jestli to začlenit do nějakého předmětu. Vůbec na to nejsou jako, není na to nějaký jednotný názor. Já vám teda řeknu, čeho jsem vycházel já. Ani člověk v tísni vlastně nedoporučuje, nebo jeden svět na školách nedoporučuje žádný jako super model, podle kterého se pojede. Jo. Tak já jsem si řekl, že to chci, aby to bylo pro všechny studenty, aby tím prošli všichni, aby to byly témata nějak prakticky spojený s něčím, to znamená nejen tak jako o mediálka, jo? Možná Michal Kaderka bude jako kroutit, že hlavou, že ne, že to jde i tak, samozřejmě to jde i tak. To znamená, já jsem se to snažil zakorporovat do humanitních studií, jak my to tam máme nazváno, to znamená občanka, řekněme. A je to tam spojené vždycky témata s politologií, s mezinárodními vztahy. A potom, koho to zajímá, tak na to navazuje seminář, řekněme, mediální gramotnosti, který teďka u nás učil 2-3 roky novinář, externista, který zase prostě tam dodával jiná témata. Takže tohle je třeba cesta, ale vůbec neříkám, že je správná, že je nějaká osvětová. Jo? Mám taky samozřejmě zkušenost s tím, že jsem oslovil svoje kolegy, aby nějakým způsobem začlenili témata z mediálního vzdělávání. Dopadlo to tak zatím, řekněme, střídavě oblačno. Jo? Takže tak. Další dotaz, prosím, děkuju. Jo, tak dobrý. Já se jmenuji Tamara Nováková, učím taky základy společenských věd. Já bych chtěla trošku přemostit kolegyně, jsem taková jako sebevědomá v tom, že se tady tu roli uzurpuju. Faktem je, co říká Petra, že to je ten stav reálný. Já to vidím i jako u nás na gymnáziu. Ale to, co zase popisuje kolegyně tam u stěny, je ten jako podle mě ideální jakoby výsledek. A teď jak toho docílit? Já třeba mám tu ambici, že bych u nás na škole se do toho ŠVP právě namontovala z hlediska právě nějakého jakoby měření, naplňování těch průřezových témat. Což bych jako považuju to za hrozně jakoby důležitou věc a vůbec nevím, jak to dopadne a jestli třeba mě vyhodí, nebo mě učitelé nebudou mít rádi. Ale zas na druhou stranu možná to není tak zlý, jak si myslíme. Možná o tom fakt hlavně nevíme, protože o tom spolu jako s těmi kolegy jako nemluvíme, že spíš není ten prostor, kde tyhle ty diskuze
jakoby vést. A já se taky spíš kloním k té jako implementaci nebo inkorporaci, než vytvářet nějaký jako potom trošku témata pro témata, tak to právě spojovat s tím, co se ve škole učí. Já bych spíš ty předměty jako tak nějak spojovala, než vytvářela nový. Ale tak třeba, jestli s tím někdo máte zkušenost, jestli jste takhle to ŠVP ve škole inventarizoval z hlediska naplňování kompetencí, to už se ani netroufám, ale aspoň těch průřezových témat, tak bych o tom pak ráda pokecala u kávy. Mm-hmm, super, děkuju. Budete nepopulární určitě, protože svým kolegům řeknete, pojďte dělat něco novýho. Jo, to je vždycky jako blbě. Takže to je jedna věc. Druhá věc je potom, ono, když třeba projdete i tím kurzem mediálního vzdělávání, tak zjistíte, že to teda stojí na vás a nějakým způsobem být třeba na minimální část toho češtináře jakoby přesvědčit, že teda zrovna tady ten výsek by se ti tam super mohl hodit a budeš to mohl bys to dělat třeba takhle, tak to strašně záleží na tom, jaký máte tým ve škole. Jo? Někdo pak řekne, jako, že třeba ne úplně. Jo? Takže to záleží. Tak ještě máme nějaký čas pro dotazy. Děkuji, já se jmenuji Jan Novák a učím občanskou výchovu. Já jsem se chtěl zeptat, vy jste naznačoval, že ta mediální výchova nebo mediální gramotnost teda může nějakým způsobem souviset s demokracií nebo demokratičností. Aspoň takhle to jsem pochopil, že to takhle vidíte. A mě by zajímalo, jestli existuje nějaký podobný výzkum jako tenhle ten v zemích, kde třeba, které se považují za jako vzorově demokratické, třeba, já nevím, Skandinávie a tak dále. Děkuji za tu připomínku. Já jsem ji měl v hlavě někdy od začátku, samozřejmě se to vyčoudilo během 10 minut. Ano, jo, existují samozřejmě a konkrétně na ten nejtěžší kalibr, co můžete asi v té mediální gramotnosti samozřejmě mít. A to je z hlediska jako citlivosti na dezinformace, fake news a podobně. No a to je samozřejmě velká otázka, proč země jako Švédsko a Finsko nejsou na tom tak, že by podléhali tolik fake news jako třeba ty středoevropské státy. No protože tam ta gramotnost je prostě vyšší. Jo? A přestože teda o Finsko a Švédsko se samozřejmě dezinformátoři z různých třeba i východních krajin pokouší, tak to jako je tam známý. To znamená, ano, souvisí to s tím. Jo? A pak se to může ale překlopit samozřejmě i do té druhé stránky, jako je třeba Spojené státy, kde taky, nebo třeba Holandsko, kde ta mediální gramotnost je samozřejmě vyšší, ale jak jsem říkal, to riziko je potom s tím, že ty lidi mají jako tendenci kriticky a neustále jakoby kriticky se vrtat i ve zprávě, která třeba pravděpodobně s velkou pravděpodobností hrančící 100% je pravdivá. Jo? A oni pořád budou jako zkoumat a za jakých podmínek a proč mi to zrovna říká, v tomhle čase. Jo? Takže tam potom se můžete dostat jakože to mediální vzdělávání jako super, ale pak to může přerůst k zpochybňování všeho. Jo? Což z těch Spojených států zase asi trochu vyplývalo třeba. Jo? Takže děkuju za to. Tak Michal, já jsem to čekal. Haló. Dobrý den, já jsem jenom Michal Kaderka a jsem taky učitel občanské výchovy. Já bych to jenom doplnil, co se týče toho vztahu mezi demokracií a mediální výchovy, tak v auditu národní bezpečnosti, myslím, že z roku 2016 nebo 2017, tak bezpečnostní analytici mají jediný požadavek, co se týče naší bezpečnosti na školskou soustavu, a to jsou dvě věci. První je posilování mediální gramotnosti a druhý posilování demokratické kultury ve školách. Je to z toho důvodu, že bezpečnostní analytici vnímají, že my jsme mnohem více ohroženi ne zvenčí, ale zevnitř třeba nějakým jakýsi deficitem. Co se týče toho Finska a Švédska, tak ve Finsku a ve Švédsku nemají mediální výchovu jako samostatný předmět. Mají to stejně jako my, jako průřezové téma. Nicméně tím, že jsou to, ta vzdělávací soustava je zaměřená na posilování kompetencí, tak se jim lépe daří vypořádat se spíše i s těmi dezinformacemi. Ale to, že se v podstatě Švédsko a Finsko se ukazuje, že jsou mnohem imunější vůči dezinformací a fake news, tak není ani tak tím, co bychom nazvali mediální výchovou, ale hlubší tradicí a důvěrou v instituce. Jo, my více podléháme dezinformacím a fake news, protože
prostě nevěříme vládě, nevěříme prostě institucím, které tady fungují a neustále je zpochybňujeme, tak my vlastně nedokážeme v tuhle chvíli říct, jestli ta mediální výchova nebo to, ten rozvoj těch klíčových kompetencí stojí za tím, že dokáží obstát. Druhým pólem, co máme v Evropě, jinak Jan Jirák, který vlastně stál u zrodu rozvoje mediální výchovy u nás v České republice, tak on prosazuje koncept, kde by se měli učit, nebo mediální výchova by měla být součástí aprobace. Stejně jako dějepis, mediální výchova, tak, protože přece jenom odborník na média vnímá, že to je jako mnohem problematičtější. A tak, což si myslím, že je trošku asi jako zbožné přání, ale není to reálné, si myslím. Nicméně třeba v Maďarsku to mají. V Maďarsku mají v aprobaci mají mediální výchovu. A rozhodně se nedá říct, že by ta společnost nějakým způsobem obstála vůči dezinformaci a fake news a měla nějakým způsobem špičkově rozvinuté kritické myšlení. Tak to jenom asi za mě k tomu vztahu mezi demokracií a mezi mediální výchovou. Mm-hmm, super, děkuju. Já navážu na Michala a na vás teda. Protože ono samozřejmě, ta mediální vzdělávání nestojí nikde mimo, jo? Ale to je taky důvod, proč my, a to, myslím, že Michal to často zmiňuje někde, a proč lidi u nás podléhají dezinformacím, protože neznají moderní dějiny, myšleno 89 a aspoň plus 20 tam a plus 20 tam, jo? Nebo se nezajímají o současnou politiku. Jo? To znamená proto taky, protože nemají to co, jo? Prostě neznají ty informace, no a samozřejmě potom podléhají různým dezinformacím snáze kolem prostě těch moderních dějin od druhé světové války dále, protože prostě ty informace nemají, protože se na školách doposud, teď už je to určitě lepší zase, a doposud neučilo. Jo? Takže to s tím samozřejmě taky souvisí. Tak, a toto je neprohovoříme jenom. Tak máte ještě někdo poslední dotaz? Právo posledního dotazu, to se vždycky někdo chytne, tak dobrý. Tak, ale děkuju, docela jsme si pohovořili. A teď to, co jsem tady nasliboval a s čím jsem sem původně přišel, jo, tak že si teda zkusíme tu hodinu. Jo? Tak uvidíme, jak tady jablečná technologie na to bude nachystaná. Tak jak se z toho leze ven, nevím, nějak asi takhle. Jo, já jinak jsem tady zjistil, že tady nemám tabuli, jo, takže já vždycky, nebo my učitelé jsme nějaký posedlí tou tabulí. Myslím, že Galerie moderního umění by snesla i nějaký tady tagy, jo, ale druhou věcí, že já nerad píšu, jo, a vlastně to moc ani neumím, takže si nějak obejdu bez toho. A jo, tu hodinu, tak já s váma začnu teda jednou takovou jako otázkou. Ale máte u sebe mobil všichni s Wi-Fi? No? Jo, to je věc, kterou jsem si tady neotevřel v průběhu. Tak já sama vyzkouším takový nástroj, který se jmenuje Mentimeter. Doufám, že se to tady rozběhne. A někteří z vás ho používáte, předpokládám. Nechci tady ukládat heslo zatím s dovolením. Tak my dneska, tady mám na vás pár otázek. Tak vy se tam teďka jako připojíte. Já jsem jinak zkoušel to tak pro 20 lidí, zhruba vás je dneska asi dvojnásobek, ale prej to unese 13 000 lidí za tenhle nástroj, tak uvidíme, jako co se stane teďka. Jo. Tak tady budete mít teďka nějakou otázku. Tak vy, abyste sám dostali do té aplikace, tak musíte tam vlíst do toho nahoře menti.com a zadat tam ten kód. Jo? Bez toho to nepojede. A já si vás zatím spočítám, kolik vás rámcově je, nebo máme počet účastníků, kolik je podepsáno, kolik to tak je. Kolem 40, takže 40 platících, dobře. Takže dáte menti.com a tam zadáte ten číselný kód. A už se vás tam ptám na nějakou otázku. Takže ta první otázka zní, co voliče před volbami, co ovlivňuje voliče před volbami, když se rozmýšlí, koho volit. A máte tam napsat nějaký tři slova. Pište to i s diakritikou. Jo? Ať mi to hezky vyjde, takzvaně. Jinak
Josef Šlerka by mi určitě řekl, že ta otázka je blbě postavená, protože jako které voliče třeba, jo, by jsme měli specifikovat. Samozřejmě každého napadnou jiná skupina voličů, jo, ale tak jsme tady teďka v hodině, že jo, začínáme teda tu mediálku třeba na tomhle tématu, to bych neradil teda, a tak nějak začít musíme. Tak, 36, už, ještě někdo vyplňuje? Tak zatím probíhá. Skrutátorka nám sečte, kolik je hlasů. Tak, jdem na to asi plus minus. No. Tak uvidíme. Jo, tak co jste tam napsali. Tak, co voliče před volbami teda ovlivňuje? Tak nejvíc se shodovali na slově emoce, což je teda to modrý uprostřed. Potom velkou vlastně bublinou je tam jako rodina a kampaň. Tak kdybych to měl nějakým způsobem vytahat. Tak nevím, do jaké míry jste teďka ovlivněný mým předřečníkem, že vlastně ty emoce jste zmínili jako první, každá skupina zobrazuje nebo říká něco jiného. Hele, teď tam se ještě někdo dohlásil, trošku se mi to promíchalo. Tak a třeba, co tady na okraji jste napsali, někdo napsal socky, jo? Takže myšleno jako sociální sítě nejspíš. A někdo tam napíše třeba sociální bublina, je tam poměrně taky velká schoda. Jo? Čím větší skupina v té třídě, tak tím samozřejmě uvidíte, ta schoda bude mít takovou jako větší, řekněme, vypovídající hodnotu. Takže to je jedna věc. Takže dobře, vy si myslíte emoce, kampaň, rodina. Tak zkusím na to nějak myslet. Úplně marginální záležitost je tam televize, tak uvidíme, jak dopadnete v druhém kvízu. Tak hele, někdo si ještě dohlásil, super. Tak a teďka, jo, která média podle vás mají největší vliv na ty voliče? A máte tam takovou škálu, tak jako prstíkem jako musíte tam natáhat ty bubliny. Jo? To znamená, tohle je další nástroj pro nějaké, třeba nějaký způsob hlasování, když byste studentům museli kopírovat papíry a nějak to od nich vyzbírávat, pak do toho koukat, nějak to sčítat. Já na tohle jako jsem hrozně špatnej. Jo? Takže jsem radši šel na nějakou aplikaci, která to dělá za mě. A pak to vidíme před sebou. Hele, 38 vyplnilo, takže super. Tak a billboardy dopadly... Tak už stačilo, ne? Tak, to znamená, sociální sítě zatím zvítězily, televize se umístila na druhém místě, zpravodajské weby na třetím místě. To je hrozně zajímavý. Víte co, když to vyplňují studenti, tak ta televize tam třeba skoro není, jo? Ale dobrý. Jo? Takže super, je to takhle váš názor, jak si to prostě myslíte, nebo tady toho auditoria, jak to vyplývá teda. Já se k tomuhle tomu vrátím a ještě se vás zeptám na třetí otázku, než teda začneme jako něco dělat. My už jako něco děláme, ale začneme teda s nějakým dalším materiálem. Tak to je věc, úplně nevím, jak to dopadne teďka. Jo, no. Vy se musíte teďka tam jako přihlásit, dát tam nějaký, nemusíte tam psát ani jako svoje jméno, jako vyloženě, jestli se nechcete nějak exhibovat. A až se tam zahlásíte, tak budete mít to, takovou otázku. Jo. Možná ta otázka se vám bude zdát trošku nesouvisející. Tak já nevím, jestli už tam se registrujete, že tam máte nějakou rybičku nebo co a se tam napsali prostě Pepa třeba. Jo? Otázku nemáme. Ta přijde teďka, tak už jste jako nachystaný, doufám. Jo? Tak pokud jste nachystaný, tak jdem na to. Tak ta otázka zní. Je Donald Trump členem wrestlingové síně slávy? Tak buď dáte ano, ne, nebo to je irrelevantní, nebudu odpovídat. Ty jo, už se tam zbíháte, no, vidíte soutěž, hele, a hned to tam je. Tak i ty nejpomalejší by to mohli zvládnout. Tak super, a teď co se stane, bych to vám to mohl i ukázat, bouch. No, a je to tak skutečně, jo. To znamená,
možnost využít hlasování ve třídě, jo? Ale proto vám to ukazuju spíš jako jenom tak jako nenápadně. Správná odpověď je ano. Jo? Dokonce by tady mohl vyhlásit i vítěze, kdo to z vás řekne nejrychlejc. Jo? Ale nevím, jestli jsem to zapnul. Jo, super, no, tak vidíte, jo? Tak David, wow. Jo? David byl nejrychlejší. Proč jsem se vás na tady tu, tak Davidovi gratulujem, jo? Proč jsem se vás tady na tu otázku ptal, já si s dovolením jako odložím, zkuste si ji zapamatovat. Proč jako Donald Trump je členem v wrestlingové síni slávy? Jo, v wrestling, já jsem to teda možná nepředstavil, to je takový to, jak se tam jakoby mlátí, je to taková ta show, že jo? Tak možná to něco, nějaký, jak říká Andrej Babiš, nějaký souvis to mít bude. Tak, dobře, takže teď jsem od vás vybíral nějaký data, anonymní. Vy jste mi na něco odpověděli, já si to pokusím za chvíli využít. Pak musím stihnout oběd. Jo. Tak, jasně, tak teď následuje projekce filmu. Já doufám, že to bude fungovat, protože tady, this is jako jabko, nevím, co se s tím dělá. Teď tady já tam kliknu, ne? Jo, něco se stane. Možná bychom mohli tady přizhasnout ta světla, jestli to nějak jde. Je to 12 minut, nebojte, neusnete u toho. Je to z webu Jednoho světa na školách. Doufám, že tady přehrávání videa neselže, bych to pak nemusel hledat. Ale skutečně to můžete pustit. Je to dokument na 12 minut. Někdo z vás ho možná znáte. Jmenuje se Kdo trolí Ameriku. Jo? Tak nevím, snad něco uvidíte. So-called fake news can have real-world consequences. What Americans want to read? I will write. So this is an arms race. I mean, they're going to keep on getting better at this, and we need to invest in keeping on getting better at this too. Many of my students actually helped the American president win the elections. How much responsibility does Facebook have for the content on the platform? So Facebook knew that this was happening, and you're saying they were profiting. I'm Ahmed Shahabuddin, and this is a story about fake news and the people profiting from it. In the 3 months leading up to the 2016 US election, viral fake news stories generated more total engagement on Facebook than those from the top 19 major news outlets combined. Some of these fake stories came from an unlikely place, the Republic of North Macedonia, a country of about 2 million people just north of Greece. There's all these stories about, you know, guys over in Macedonia who are running these fake news sites. We found a lot of different accounts coming from Macedonia. Hundreds of pro-Trump websites popped up all over the country. And teenagers, particularly in one former factory town, purportedly made millions by duping American news consumers on social media sites like Facebook. I came to Macedonia to find out what the fake news industry here is like amid a tech industry crackdown and reports that trolls are already preparing to cash in on the next US elections. I was telling you about our informal title, to Macedonia, the land of the fake. Sashka Svetkovska is an investigative journalist in Skopje, Macedonia's capital. She says it's not a coincidence that Macedonia has become one of the world's fake news hubs. It has a young, tech-savvy population, an unemployment rate of over 20%, and the recently ousted government regularly blasted fake news through state-run media. We somehow managed to create quite good people that work in IT and be anywhere in the world, and you can get a very high-skilled people. She's investigating who's funding the fake news factories in the country. It's really hard to trace this. I think it's a lot of people in many governments, in many powerful centers, corporations too. At the center of Macedonia's fake news industry is a man named Mirko Sesselkoski. He calls himself an internet marketing consultant and Facebook strategist, though he's been referred to as a clickbait coach. He says he's taught over 1,000 young people here how to make content for an American audience. You refer to yourself as the man who accidentally helped Donald Trump win the US election. Many of my students actually helped, I think they helped the American president
win the elections, maybe with a small push of information from our side. Mirko started making money on the internet in the early 2000s by writing stories about yachts and muscle cars. He insists it was purely by accident that his students stumbled upon the money pot that is U.S. partisan politics. Here's how this works. Create a simple website through a site like WordPress. Choose a domain name that sounds like a mainstream American news organization. Copy and paste stories from alt-right sites like Breitbart and InfoWars. Then create or buy Facebook profiles, pages, and likes. When readers click through from Facebook to the websites, they're hit with dozens of ads. With each click, the ad revenue begins pouring in through automated advertising engines like Google AdSense. The secret ingredients for a viral hit. Explosive title, shocking image. Did your students know much about the US or US politics before they started writing these stories? No. When the money started to come, they hired some students here at the university. The most successful students even hired US students. From America, yes. Mirko says his students often hire freelance writers in the United States through websites like Upwork. During the elections and the year before the elections and several months after the elections, I had students with a revenue of north of 100,000 per month, US dollars. That's a lot of money. Especially in Macedonia. Do you feel that there's a moral or ethical concern to be making money off of convincing millions of Americans that something is real that can then affect how they vote? Yeah, it's not moral, it's not ethical, definitely, but it's not illegal here in Macedonia. Facebook's crackdown on fake news has been bad for business here. In 2020, for example, yeah, there's another huge election. Right? Yeah. You think there will be people doing the same thing? There are some different methods we teach now, and you need to invest a lot more. After meeting Mirko, I traveled to a small town that has become the epicenter of the fake news industry here. I'm here in Veles, Macedonia, a former factory town where young people, if they're lucky to have a job at all, rarely earn over 300 euros a month, but where fake news factories are now making some of them very rich. I'm on my way to meet a young man named Boris, who's learned from Mirko's methods and works in a content factory along with 20 others. We weren't invited inside. Instead, he agreed to meet me at an internet cafe. Boris has asked that we conceal his identity because he's afraid of legal action from the US. He didn't want to share just how much money he's made, worried it might reveal his identity. Generally, you work at night, right? If you want to reach more audience, you'll work the same time zone that the United States have. If you're answering and you will start the debate at the same moment and everyone will start commenting, it's more interesting and you will get more fans, more likes, everything. But what do you think about these Americans who are reading all this fake news, the stuff you were publishing? If Americans likes wine, we give wine. If Americans likes water, we give water. What American wants to read, I will write. And how did you know what Americans want? You will test it. What Boris told me next caught me by surprise. Facebook is a social media network that allows these stories to go so viral. So Facebook knew that this was happening? 2 weeks before the election. If you write Donald Trump, you'll see 0.04 cents per like. If you write Hillary Clinton, it will be 20 cents, 40 cents, 50 cents. That's the moment when Facebook decides to go Donald Trump viral. Boris is saying that in the days before the election, the price for promoting content that was pro-Trump on the pages he was managing dropped significantly. So he went all in to heavily promote Trump. What are your plans in the next election? Maybe in 2020, I will think about it. I will not answer this question. My time in Macedonia left me with a lot of questions, so I returned to the US in search of answers. We came here to Facebook's headquarters to find out what went wrong in the 2016 elections and what their plans are to protect the integrity of future elections in the US and abroad. Monica Bickert is head of content policy at Facebook. Well, this is definitely an area where we've made mistakes, mm-hmm. and where we're investing a lot in getting better.
So if you look back to 2016, for instance, our tools that identify fake accounts weren't as good then as they are now. We've come across a lot of accounts that are Macedonian and Russian accounts that seem dubious to us throughout the reporting process, but they're still active. Well, we won't always be perfect, but I can tell you it's absolutely a priority to proactively find and remove those types of accounts. In the lead up to the French and German elections in 2017, Facebook removed tens of thousands of fake accounts. But the company announced recently that there may be as many as 87 million fake accounts still on the platform. Facebook is hiring thousands of people to review content, developing artificial intelligence to detect fake news and accounts, and trying to contextualize articles that have been flagged as potential fakes so users can decide for themselves. What would you say to American Facebook users who are concerned about fake news and how it might influence the midterm elections? Facebook certainly has a role to play in removing inauthentic actors, fake accounts, people who are intentionally sharing disinformation to sow discord. At the same time, there's also more that we can be doing as a society to identify when something is likely fake. I asked her about Boris's allegations that Facebook was profiting off of content like his. And he claims that Facebook knew, whether it was an algorithm's decision or a human's, that the price was all of a sudden dramatically cheaper to promote Trump content. Well, for advertising prices, I'd have to follow up with you on exactly how we set those. But we didn't receive an explanation on the record from the company, despite repeated attempts to obtain one. Former Facebook employee Antonio Garcia Martinez has his own take on Boris's claims. He was a product manager who helped develop the platform's advertising side and left the company in 2013. What do you make of that? Because right. It can be coincidence, but that's what made it. It may not be. So if you employ a certain inflammatory rhetoric that gets people engaged with your thing, then your net media cost will be lower. That is how Facebook is designed to work. But it's kind of problematic. Right. They didn't come up with this. Google does the same thing. But it is. In this context, I think you're right that maybe it is problematic. It seems like everyone benefited that was in that game. That's right. As did the Trump campaign. Antonio is critical of the company's early attempts to minimize the fake news problem. You know, personally, I think the idea that, you know, fake news on Facebook influence the election in any way, I think, is a pretty crazy idea. To discard the possibility that Facebook could actually swing the election so quickly is obviously really disingenuous and frankly not true. Why? So literally until like 72 hours before the election, there was a huge political ad sales force, which Facebook has, telling every politician with a marketing budget exactly the opposite, that Facebook can deliver them the election. Antonio says that the reason this matters comes down to a simple but fundamental question. How much responsibility does Facebook have for the content on the platform? That really is the big question. So how does the company fix this problem? $1 trillion question. I don't know, and I don't think Facebook knows the answer to it either. In his recent Senate hearing, Mark Zuckerberg addressed the challenge of staying ahead of fake news before it impacts future elections. So this is an arms race. I mean, they're going to keep on getting better at this. And we need to invest in keeping on getting better at this too. What will happen in 2020? Other countries maybe will want to make big money. 10 countries, more countries, will start the same thing. Hey, it's Ahmed. So as you just saw, some fake news producers are financially motivated, but others have political ends in sight. So be sure to check out this video. We did an interview with an investigative journalist in Russia who went undercover in a troll farm. Tak a teď nemám tu tabuli, ale mám tady takovou náhradní tabuli. Určitě znáte. Tak jste ode mě teďka dostali nějaký papír, tak ten papír zatím využijte na tu volnou stranu a zkuste si tam udělat takovýhle jako kříž. Je to metoda insert, kterou určitě znáte, používáte. A aby jsme si to nějak rozklíčovali, já pro ty z vás, kteří řekněme sedí v zadní řadě, tak to zvětším, už je to asi vidět. A zkuste to nějakým způsobem rozklíčovat. Když si nebudete vědět rady, tak znáte to, poradte se s kolegou vedle, se sousedem takzvaně. Tak co jste vnímali na filmu jako pozitivní, negativní,
co bylo pro vás třeba nejsilnější část a potom jistě vás napadají nějaké otázky. Tak se ho zkuste jak rozdělit, jak se ho spolu projdeme. Tak, zkusíme. Tak vnímali jste tam něco jako pozitivní, ať jsme trochu pozitivní dneska. Tak klidně se přihlašte a řekněte, jo, já tam mám tohle. Super, tak to proberem všechno úplně. Od kolegyně vzadu byla nejrychlejší. Ještě se když tak přihlašte znova, protože vás pak není vidět. Ještě doplním představení Radka Nedvalová, gymnázium Duhovka, takhle zpětně. Já jsem si napsala, že vlastně pozitivní je to, že vůbec víme o tom, že se to děje. A že to existuje. Takže víme, že se to děje. Super. Je to většinou důležitá věc, něco začít dělat, nad něčím přemýšlet, aby jsme vůbec měli tu prvotní informaci. Pak se to samý, dobře, nevadí. Ještě měl někdo něco jiného? Takže informovanost, diskuze. Můžeme? Jo, takhle, konfrontace aktérů, jo, že tam přišli prostě do toho. No, my to chápeme, jo. Dobře, super, ještě někdo, klidně říkejte, já to za vás opakuju na mikrofon. A kdybychom tomu chtěli dát vyloženě tu činnost, kterou tu reportér dělá, tak je to investigativa. Jo? Takže on něco jako vyšetřuje vlastně, a to většinou jako studenty zajímá, co on tam jako vyšetří. Investigace, super. Půjdem, ano. Že to bylo jako krátké, takže to se dá využít v té hodině. Aha, super, takže i z hlediska jako formátu, takže krátký film, 12 minut, můžeme něco dělat předtím, můžeme pak mluvit potom, snad nám to vyjde. Tak pojďme, co pro vás bylo prostě vykřičník, šokující, nejsilnější část, jste si řekli, Ano? Tak morálka versus právo, super, třeba. A dobře, další nejsilnější část, co tam máte? Jasně, takže překvapující je ta země, že zrovna Makedonie, ono to může být jakákoliv jiná země, ale zrovna to bylo zmapováno tady, protože ta stopa tam zkrátka vedla. Dobře, to je skutečně překvapivý, ano. Takže to s tím vlastně možná může taky trochu souviset, takže nezaměstnanost v regionu třeba. Takže prostě postsovětský blok, můžeme to takhle jako hodně generálně jako nazvat. Super, tak pojďme na to negativní. Vnímali jste tam jako něco, že se vám třeba nelíbilo, nebo tak? Nebojte se to říct, jsme tady tak jako mezi sebou, já jsem to nenatáčel navíc, takže mi to jako jedno. Jestli jste vnímali na tom filmu jako něco negativního, zpravidla třeba studenti říkají, byl nám podsouván tady ten názor, nebo ten dokument byl moc, když to tak řeknu jednoduše, zelený, jo? Moc greenpeaceácký třeba, jo? Já nevím, já jsem to jako jen tak jako dal příklad, jo? Já nevím, jestli to tam někdo viděl. Takže vlastně tím mi ale říkáte, já bych snesla delší dokument na tohle téma. Tak, ale na to my nemáme čas tady, jo? A pojďme na ty otázky, tak to je vždycky jako nejzajímavější. Otázky, co vás tam jako napadlo, nebo vlastně něčemu nerozumíte a chcete se na toho učitele, který pak bude vědět tu odpověď, se chcete zeptat, nebo taky nebude. Ano? To určitě si můžete někde dohledat. Jako co teďka myslíte s tou reklamou? Takže obecně sociální sítě tím, jak jsou provázaný a řekněme ty informace, které o sobě zveřejňujete, tak tento potenciál lze využít i jinde. Epicentra informačních továren. Ano, tak mluvilo se o trolích farmách v Petrohradu, takže třeba tam. Jo. Než volby. No, víte, ono, to tady trochu padlo předtím. Proč
S tím taháme toho Babiše. Proč nějaký politik, řekněme, někde vystupuje ve společenském časopise typu Květy? Jo? No vystupuje tam proto, že ho prostě uvidíte v nějaký lidský stránce. Takže tam jako primárně, jo, na těch sociálních sítích samozřejmě nevyskakují jenom témata volby, volte, nevolte, ale to jsou nějaký jeho názory, nebo pak jako třeba se tam objeví, Donald Trump je super, protože on se popral ve wrestlingový aréně třeba. Jo? A to byste řekla, s volbama prostě vůbec nesouvisí. No, jakoby. Jo? Takže jsou tu témata různá, jo. Epicentra a další, tak tam jsme měli témata, jo. A tady je spíš asi, no, píšte to tam klidně, ale to je důležité už ty otázky asi nějak zodpovědět, pak když je nebudu vědět, jak jen napíšeme. Tak, ano, takže snad jsem odpověděl, ještě někde otazník. Tak, ten dokument zobrazuje život v celistvosti, jo. A v podstatě oni zamlžili jenom ten obličej, aby teda, že si to přál ten člověk, jo. No, ale ano, je to takový product placement trošku. Ano. Tak, no, to není úplně jednoduchý. Ale jenom, nebo spíš možná ten důvod, jo? Proč ty lidi to tam jako samozřejmě dávají. Oni tam umístějí, tam to trochu padlo, ale oni tam v podstatě umístějí nějakou reklamu, na kterou lidi budou klikat. To znamená, představte si, založíte webovou stránku, na který máte reklamy, ze kterého vám plynou příjmy. A teď ji potřebujete umístit někam, aby na ní lidi klikali. No, tak tam dáte obsah, na který máte pocit, že zrovna v tom čase budou klikat. To znamená, blíží se volby, rozpracovávají se tam různá témata od, já nevím, migrace po co. Jo. No tak vy tam nějakým způsobem s tím, co tady říkal můj předřečník, vyzbíráte, na koho to přesně zacílit, tak tam prostě vytvoříte webovou stránku, kde budete uplatňovat ty témata, na který ty lidi budou klikat. A z toho vám budou plynout ty příjmy. Jako je to zjednodušeně, jo? Ale v zásadě o něčem vůbec ani nevíme, jak to funguje, ale když to vezmeme takhle úplně jako ploše, tak to vlastně zase taková věda není. A budou tady na to další odborníci ještě. Tak, ještě nějaká otázka, co vás napadlo? Ano. Tak, tak teď vám demaskuju, protože jsem se ptal na ten wrestling. Jo. Protože wrestling je show, jo, a my musíme prostě zapomenout na to, že politická kampaň je o jenom nějakým politickým programu. Jo, to je už úplně jako jinde. Jo. To znamená, musíme být připraveni na to a ty studenty připravovat na to, že mnoho věcí, co ten politik dělá, je show. Je kvůli tomu, aby získal body. Jo. Je kvůli tomu, aby dosáhl na nějaký výsledek. Možná to je kvůli tomu, aby pobavil ty lidi. Jo. Protože prostě Donald Trump je showman. Jo. To není nic jiného. To znamená, to jenom to vědomí toho, proč ten politik dělá tu show, proč nás chce pobavit, proč nás pořád tahá za ty emoce, které jste tam zmiňovali na prvním místě. No, protože třeba neumí dodat ten obsah, jo? Nebo ho dodat nechce, nebo ho nemá, já nevím. Jo? Nebo ten obsah, který dodává, je tak nafutrovaný emocema a nějakým bojem, nenávistí, nevím čím, o tom opačném polu, láskou třeba, že nás chce odvíc od těchto témat. Jo? Takže jako my s tou armádou těch politických marketérů, jako my lidi neuděláme nic, ale už to tady padlo někde na začátku, my musíme vědět, že se to děje a chápat aspoň v nějaký základní rovině tu techniku. Jo? Samozřejmě moje oblíbená věta, mít mediálně gramotnou populaci. Asi už nebudete psát, děkuju. Tak, ještě někoho napadá nějaká otázka? Máme asi 10 minut do oběda a já jsem byl pověstný tím, že vždycky všechno stihnu. Takže otázky teďka nejsou už. A teďka vy jste dostali nějaký papír tam, tak ho otočte na druhou stranu. A aby to bylo jako rychlejší a stihli jsme oběd a něco jsme udělali, tak to trochu zkrátíme. Vy jste tady na tom mentimetru, který jsem tady použil a už vůbec nevím, kde je to tohle. Jo, Davidovi jsme gratulovali vlastně. Tak, vy jste tady udělali takovou vlastně škálu. Teď uvidíme, jestli se to probudí.
Kdy na prvním místě jste označili? Tak já to chci vidět, proč to nejde. Musím na to asi nějak neumím kliknout. Jo, na Donalda kliknout jde. No to je jedno. Označili jste tady na prvním místě sociální sítě, pak jste označili, myslím, že poraďte mi, televizi to bylo. A pak zpravodajský weby, myslím, že. Jo, bylo to tam těsný. Tady byste normálně měli vidět, takže bych to využil, nevím, proč to teďka nejde. Tak, a já vás poprosím, aby z toho papíru, tak první dvě řady vyplněj ten papír na otázku sociální sítě, to znamená to Dčko vlastně, na co se ptám. A ještě z toho nebudete vyplňovat všechny otázky, jo? Čas nás tlačí. Za chvíli zvoní, znáte to. Třetí a čtvrtá řada, takže první, druhá, koukněte, kde sedíte, jo. Třetí a čtvrtá řada vyplní na televizi a ta poslední, pátá a šestá řada vyplní na zpravodajský weby, jo. A prosím, jestli vyplníte jenom otázku 1, 3, 5. První je prázdná, takže vy jste první, druhá, jo. Tam, kde sedí lidi, je řada, jo, to jsem neřekl, jo. Tak snad v tom není teďka chaos. No, ale takový romány se pisovat zase nebudeme, jo? Takže když tak to vymyslíte, jo? Já bych, ať to nějak si řekneme, tak já vás asi poprosím, ty první dvě řady teďka budou mluvit, tak nevím, jestli tady vyskytuje kolega s mikrofonem. To znamená, jestli mi zkusíte odpovědět na tu otázku jedna. Jo? Co pro mediální sdělení, která se objevuje v tomto médiu před volbami, je typické? A bavíme se teda první dvě řady, to znamená sociální sítě. Kdo se toho chce ujmout, znáte tu taktiku ze školství. Kdo ještě nemluvil, tak se teda přihlásí třeba. Tak můžou i ostatní mluvit, jo? Ať to takhle jako nebudem selektovat. Super. Tak co tam máte u té jedničky, to jsi tam napsala? Můžu mluvit? Tak já jsem napsala, že to cílí na mladší publikum určitě než ta ostatní média. Je tam teda možnost nějaké zpětné vazby, viděli jsme, že poměrně pestrá a vědecká. Zároveň to umožňuje hodně levné kampaně, protože se to může samo šířit takovým tím virálním šířením, takže v podstatě téměř zadarmo. A to je asi za mě tak všechno. Super, super. A to jste vystihla ty jako velmi podstatné věci. Kdo třeba, nevím, nemáte sociální sítě, nebo jim tak neholdujete, tak oproti televizi zatím, nevím, co bude v budoucnu, jo, ale zatím oproti televizi má to tu výhodu té interakce. Prostě máte pocit, že mluví k vám do obýváku nebo kde máte počítač, ideálně do mobilu, to znamená kdekoliv přímo k vám mluví ten politik. Jo? To je hrozná výhoda prostě sociálních sítí. A to, ta otázka je jakoby co pro mediální sdělení, která se v tomto médiu objevuje před volbami. Jo? Takže to bude mít ta cílená reklama přímo na váš řekněme, na vaši politickou preferenci nebo osobnostní preferenci. Super. Tak pojďme třetí a čtvrtá řada. Co máte u té jedničky? To máme, co jsme si tam dali? Televize. Tak kdo se ze třetí řady, potažmo čtvrté řady přihlásí a něco řekne, co je tam typické pro toto médium před volbami. Jo? Tak my jsme teda tu jedničku pochopili, tak co můžeme vidět zrovna v tomto období v televizi. A nejdřív jsme se bavili o těch interview, která jsou s jednotlivými politiky, potom jak jsou ty velké politické debaty, kde vlastně můžu vidět všechny ty zástupce těch nejdůležitějších stran. A potom jsme si ještě vzpomněli na ty spoty, které mají politické strany ze zákona, vždycky jak běží na České televizi. Super. Já teda jsem si nikdy neměřil, nebo nepátral jsem po číslech sledovanosti těch politických spotů. Docela mě zajímalo, jak to jako lidi moc na to koukají. Já na to koukám ze studijních důvodů, jo, ale jako někdy to fakt nejde. Dobře, takže, ale co určitě je sledováno, a to má velkou sledovanost, jsou ty politické debaty, ty duely. Jo, na to se všichni těšíme, až teda ta televize tam dá ty duely. Super, já zkusím tohleto si uchovat v hlavě a nezapomenu na to. Tak pojďme do poslední řady. Zpravodajské weby nám tam zbyly. Zase tu jedničku. Tak dobrý den. Titulky přitahující pozornost.
který vyvolávají emoce, kontroverzi, který lákají ke kliknutí. Poté negativní kampaň, články reagující na cílené očerňování politických protivníků a případně orientace toho daného média směrem k nějakému jakoby subjektu, třeba podle čtenářského segmentu, jaký mají preference a podobně. Super, to jste to určitě vystihl. Výborně, tam bych řekl nebo potrhl to, ty klikací návnady, že jo, takzvané clickbaity, to znamená prostě tam ono jsou dosažitelné pro vás i běžně, ale před těmi volbami se tam objevují většinou teda šťavnaté titulky, řekněme. Jo? Takže je určitě na co klikat, tím pádem co dál sdílet z těch třeba zpravodajských webů na ty sociální sítě. Tak a teďka, a to je vlastně tématem trošku toho, ta trojka. A klidně začneme zase odzadu, ať nechodíte sem a tam. A do jaké míry si myslíte, že mohou mediální sdělení v tomto médiu ovlivnit, aby hlasovali pro toho určitého kandidáta? Takže když jsme u těch zpravodajských webů. Je to tady v rámci demokracie, Dáša Greová. Já jsem si poznamenala, že spíše mohou ovlivnit u těch zpravodajských webů ty nerozhodné. Máte pocit, že můžou ovlivnit ty nerozhodné? Určitě to tak může být. Tam je samozřejmě potom otázka, jak se k ním ta zpráva z toho zpravodajského webu jako dostane. Jestli, nebo jaká média prostě čtou samozřejmě, kde si vyhledávají ty informace a tak dále. Ale určitě to může ovlivnit nerozhodnuté. Naopak to může utvrdit v názoru ty už rozhodnuté. Tak super. Ještě něco máte u toho třeba... Tak půjdeme na tu televizi. Vy jste tady zmiňovali tu televizní debatu. Myslíte si, že může ten duel, řekněme, může nějakým způsobem rozhodnout? Takže třetí a čtvrtá řada? Nebo kdo se toho ujmete, nevadí? No, dobrý den, Lukáš Říček, učím na základce v Modřanech. Jenom jsem chtěl říct, že bych řekl, že poměrně zásadním způsobem. Dokonce jsem přesvědčen o tom, že v podstatě pokud jde o televizi, tak televizní debata je zcela klíčová. To se ukázalo, dejme tomu třeba u těch prezidentských voleb, kdy vlastně bylo vidět jak schopný je ten řečník, ten kandidát. Mm-hmm. Super. A ještě chcete doplnit? Můžu jenom Markéta Tědhlová, taky učím na základce. Já si myslím, že u té televize je důležitý říct, jestli je soukromá nebo veřejnoprávní. Mm-hmm. Jak my máme tu zkušenost minimálně z těch prezidentských voleb, tak víme, že ty duely jsou opravdu sledované. Nejvíc byl sledovaný duel, jestli se nepletu, na České televizi. A tam samozřejmě přeci jenom ne každý prostě má sociální síť, ne každý si tam sbírá informace a tak dále. A ta televize pořád je nějakým způsobem pořád jako nosné, důležité médium, které opravdu skutečně právě v tom duelu může rozhodnout. Takže tam to můžete... A tam jsme to i viděli, to máme jako důkaz přímo z první linie, že teda skutečně se mnoho voličů jako rozhodlo teda tam nebo tam. Takže televizní debaty. Nevím fakt, do jaký míry nemám, nikdy jsem neskoumal, jak můžou změnit ty televizní spoty. Jo. To mě docela zajímalo. Tak, pojďme k těm sociálním sítím. Signál z režie ohledně oběda nepřichází, takže můžeme hovořit ještě chvíli. Oběd ještě není, takže můžeme dlouze mluvit. Jo, jo, super, super. Jsem potřeboval, no, za chvíli mi dojde to. Baterie v mikrofonu. Funguje mikrofon? Dobrý den, Petra Roučková. Já si myslím, že u té mladší generace zásadně, protože třeba myslím, že spousta těch malých lidí volí podle toho, jak jejich známí kamarádi vlastně v rámci těch kontaktů, co sdílejí, jak se vyjadřují a u těch nerozhodnutých nebo u těch lidí, kteří o to zájem nemají, o tu politiku, tak pak jdou volbám a vzpomenou si na nějaký příspěvek třeba někoho známého, kdo je takovým jako lídrem třeba, dejme tomu. Super, vy jste vlastně zmínila tu sociální bublinu, ve kterými se neustále pohybujeme, to už známá věc, ale přeci jenom v těch volbách potom my máme tendenci, to tady taky určitě padlo a ještě padne, máme tendenci jako utvrzovat v tom, co je ten náš názor, takže prostě na tom Facebooku nám vyskakují jenom ty naše věci, každý máme takzvaně Facebook úplně jiný, že? Takže souhlasím s vámi, že tam se může to projevit.
ta cílená kampaň uprostřed té sociální bubliny. Tak a poslední otázka, ta pátá, kdo rozhoduje o tom, jaká konkrétní mediální sdělení budou v tomto tématu zveřejněna. Tak poprosím odzadu, jestli to vezmem, od těch zpravodajských webů. Tak já jsem Vladimír Rozhon a já tam mám k tomu, že v těch soukromých médiích, to je samozřejmě člověk, kterýmu to patří, tak víme, jak fungovala Prima, paní Obzinová, tak v tom zpravodajství a potom, když je to veřejnoprávní, tak tam by mohla být nějaká jistota, i když víme, jak to je, tak nikdy. Dneska. Dobře, no. To znamená určitě, souhlasím s vámi, majitel u soukromých médií, to je jasný, u veřejnoprávních médií by měla být snaha o nějaké objektivní vyvážené informace, což třeba Česká televize se asi snaží. Nebo věřím, že se určitě snaží, tak pojďme na tu televizi. To byly zpravodajské weby, na tu televizi, otázka 5. Já se jmenuji Gabriela Hanzlová, učím na základní škole a tady jsem dala, že asi rozhoduje vedení té kampaně. Myslela jsem právě na ty spoty, které v té televizi jsou. V té debatě to pak asi bude i možná na názorech té osoby. Mm-hmm. Takže tady zase bychom to museli rozklíčovat, jak tam říkal kolega. Veřejnoprávní televize nějakým způsobem si to vyhodnocují, krom toho těch zmíněných předvolebních spotů, tak to mají nějaký ohraničený čas, který mají všichni, může ho někdo využít nebo nemusí. No a potom veřejnoprávní televize dělá to, že sbírá ta data, aspoň teda u nás, že jo, sbírá ta data a pak rozdělí ty kandidáty na dvě skupiny, na ty, který jakože mají šanci se někam dostat a na ty, který se moc šanci třeba někam dostat nemají, což se neděje třeba u prezidentských voleb, protože těch kandidátů je tam jenom pár, ale děje se u těch parlamentních. Jo? Ta selekce vlastně podle nějakého výzkumu a pak už se vyskytujete mezi skupinama, prostě, který nejsou jako tak super a trošku v očích toho diváka vás to jako ponižuje, řekněme. Jo? Tak to je docela velká debata, jak přesně jako trefit tu hranici, jestli tohle je správně nebo ne. No a pak jsou tam samozřejmě ty soukromí televize, tak tam, kdybychom vzali zase Extrém, TV Barrandov, tak jakým způsobem se to tam třeba může dít, ta televizní debata. Jo? Takže záleží čistě vlastně na tom organizátorovi, na tom majiteli, koho si tam pozve, měření, řekněme, ho až tak nezajímá. A poslední, tedy sociální sítě, kdo rozhoduje o tom, jaká konkrétní mediální sdělení budou zveřejněná. Už to tady padlo, tak klidně, no. Tak já, jestli můžu, tak tam je to vlastně jako největší chaos, že jo? Protože to můžou být jednotlivá teda sdělení těch stran, placená nebo neplacená. Pak zase záleží, jakou člověk má tu sociální bublinu. Jestli třeba odebírá přímo komentáře nějakých novinářů, pak tam... A takže ta otázka je jako, kdo rozhoduje teda? Takže kdo rozhoduje? No, jde o to, co je to mediální sdělení, nebo jaký mediální sdělení já na té své sociální bublině jako odebírám. Mm-hmm. A no. Takže záleží, už to tady vlastně padlo, inzerenti reklamy, třeba. No, jo? Třeba no. A to znamená, Facebook jako takovej nic sám nevysílá, sám od sebe. No, jo? A jde o to, kdo to tam tu informaci bude sdílet, konkrétní uživatel, vy třeba. No. Jo? A nebo potom, kdo si ji samozřejmě zaplatí. Takže tam se ta informace prostě zjeví. No a samozřejmě už kontrolu nad tím de facto nikdo už potom nemá. Jo? Televize má nějaký vysílací časy, zpravodajské weby mají nějaký rubriky, ve kterých se něco objevuje a ty sociální sítě pořád jedou a pořád se vám to tam, řekněme, může zobrazovat poměrně jako živelně, ani nevíte jak. Takže z hlediska tohodle ty sociální sítě mají, zdá se, asi největší dopad. Tak, zatím nikdo nic neříká, tak já nevím, jestli vás mám jako nějak... Oběd už je. Bavit nemám. Super. Tak to se mi trošku ulevilo. Tak, tak jo, tak nebudem to protahovat, chceme jít na oběd. Jakže se to jmenuje ta firma? Fairfood nebo? To je jako by Fairfood je typ, že jo? Ne?
Fairfood je podnik? Jako, já nevím, Tereza tady není, ale to jsou, oni jsou zvyklí, jako ti naši, co tady chodí, oni přesně vědí, je to Fairfood, jako to jsou. OK, tak jo. Je to hrozně dobré. Super, tak já vám děkuju za pozornost a za spolupráci hlavně. A užijte si oběd.